Takže drazí přátelé, právě tady čekáme na loď. Tak právě razíme. Právě vyrážíme. Máme tady i malou vestičku. Tak už doplouváme. Jsou tady košišky. A tady nějaká várka. Tady to asi přepadlo. To je Celine Dion. Tady byla várka. Snad takhle nedopadnem. Aspoň by nám Roxanka zaspěla Celine Dion. Tak jsme to právě rozjeli. Roxanka úplně tak sotva dýchá. Tak se nám otevřete, maminko. Jajíčko! To je krásné výhled. Takže budou poťátka. Je to teda zážen. Ale my jsme furt váží. A my to dáme. A kajíček je. Už to tady cáká. Kajíčko. Máme krásné oblečky, co to sluší. Asi to zavedeme u nás je má. Já jsem Fabela. Fabela? Akorát moje Fabela jsou paní. Takže tyhle ty kozečky si odvezeme. Já je Takže jsem se splnil. Dámy a pánové, takže vás vrtěte. Já jsme loučíme se s vámi. Tak za 5 za 10 minut jsme tam zase. Ahoj. Tak už to vypadá, že máme první zastávku. První. A tady jsou nějaký reportérky. My jsme tady s Kajíčkem. Ahoj! Zdravíme! Ale.
Kajči má taky kozinky. Ale botičky, mám úžasný. A má botičky, počkejte si to uvidíte vůbec. Já nevím, jestli to vidíte. Máme všichni takovou botičku krásný, nový. Tak uvidíme, co nás tady dneska čeká, no. Yeah! Košiška je tady. To je ještě koťátko nevyvinutý. Já jsem Vladina Mňaukátor. Tak drazí přátelé, Reportérka TV právě leze do... Vypadá to na velkou mořskou vílu. A odvážlivci... na druhou stranu, no. Tam to bude klidnější. Tamhle je to klidnější. Co tam je? Co tam je? Chobotnička. A to je krabík. Je to květa. Hele, a krabíce, vole. A nemají tam i domeček. Já jdu asi až u tamhle, tak tady je nějaký divný. Tady je to vyhrazené prouze pro Mňaukátovou delegaci. Já se tu dneska do vody brouz. Ale, kozinky mňoukají z toho. Tak už nastupujeme do lodi. Nás počítá. Máme tady závody. Závody takové, jako s nimi jedeme. To je pan Vopička. Pan Vopička. A Kajček má foukanou. Je. A teďka to udělej ty, Roxanko, jak hekáš. Je, promiň. Já tady na tebe tlačím, vy. Tak to vypadá na další ostrůvek, malebnej. Tady jsou i palmičky. A tady budeme papkat. This is the lounge island. Yeah, Eskimo. Yeah. Island. Sexy boy. Sit down, please. Sexy. Sit down, please. One, I know. Please. Breathe and follow me. Stop here. It's 1 hour. Lunch in buffet lunch. We have buffet la, you self-service inside. And behind of them, they have free toilet. Men, women, toilet, shower. A little bit swim from the beach if you finish lunch, relaxing. And 1:40, 40 past 1 is this one. I will call you, we go Phi Phi Island. For the Phi Phi Island today, it's very clear water.
Takže si přátelé, paní reportérka je zmožená, má právě přestávku kouřovou. Ale ty kraby je tady lezou. Ale jsou tady malý kraby. No jo, takový pidižvíci. Haló. Kam půjdem? Tak se tam půjdem podívat. Mezi přátelé, není na to se houpat. Houpací síti, poslouchat moře, užívat si. Je to úplný bájo. Wow. Je, to je pohodička. Doufám, že to za chvíli bude i u nás v Čechách, že budeme moci se takhle houpat a užívat si teplo. To se na to moc těším. Tady je to krásný. Tak vám přeju krásný den. Kajček má své místečko. Já bych měl svou kanou, nebudu vyjel to tam v pěti. Before go to snorkeling, you have to take picture of Mayabe first. And this one, the more beach inside, we go Mayabe. We have photo. And then take the boat. Je hele a v té vodě co plave. A jo. Těch tam je, ty jo. How many people could swim? Johan. Okay. Who are chicken? Chicken, yeah. If you cannot swim on the beach at Phi Island, I'm looking for crocodile to swim. So we mean the snorkeling area. Za chvíli se budeme potápět. Za chvíli natočíme paní reportérku, jak se potápí. Už má tady nástroje, přístroje. Jo, zadkem se jde. No. Po schůdkách. Takže Roxanka už jde do akce. Pani! Ještě ne!
Monča, Kajček už se taky chystá. Kajíčko! Kajíčku! Tady máme větší strop. Právě připluli na Pepi.
Právě připlouváme a končí nám výlet. Končil nám výlet, Monča má křeče, málo cvičí. A klepejky. Roxanka bude cvičit dneska asi. S nějakým slonem. Jo, až s tačkou. Nevypadalo. Klepej. Tak tady na té lodi jsme pluli. Kajíček se chechtá. Jdeš v pohodě? Máš takový křičovitý úsměv. Já to cítím ještě na tom ksichtu. No. Takže jsme se tady právě sešli, dáváme si véču, Pája si dal nějakou krémovku a je to takový bílý nějaký, tak nevím co to je. Lososová, jo? A Kajíček si dal, co jsi to dal Kajíčku? Mečouna. A hezky zabalený ho v něčem, vypadá, to je takový jako zabalený nějakým těstíčku. Vypadá velmi dobře. Tak to není mečo. Co to je? To bude něco jiného. Jo, vypadá to hezky, ale. A já jsem si dal tuňáka. Brambory. No a tady je to klasika, že jo, pizza, no. Viď? Právě. Ať se učí, je mladé ještě. No, tak jsme tady opět po včerejšku znova. A tohle to mě láká. To jsou ty. Už tomu chybí jen kapadělka. Jo, chobotničky. Ne, ne, je medúza a pak je... Ale kdo co ještě má? Kdo další? No.